Hezký den, zdravím čtenáře a diváky serveru smartmania.cz. Právě se s kolegou Markem Hajnem nacházíme na tiskové konferenci Nokia, kde byla oficiálně představena Nokia Lumia 610 pro český trh. Ten telefon se bude prodávat ve 4 barevných variantách a doporučená koncová cena je 5990 Kč, což je za zařízení téhleté třídy poměrně cena dost vysoká a ve srovnání s konkurencí to Lumia 610 bude mít těžké. Zejména co se týče ZTE Tania a modelu Samsung Omnia M, tak ty budou na trh vlastně za podobný termín a za trošku nižší cenu. Takže tady bude mít Nokia Lumia 610 konkurenci a bude to mít trošku těžší. Pojďme se ale podívat dál. Ten telefon má docela sympatický design, bude se prodávat tedy v několika variantách a ještě si budete moci měnit zadní kryty. To tělo je jinak vyrobeno z plastu, je poměrně lehký i docela malý. Na přední straně je displej s VVGA rozlišením, tedy 480x800 pixelů, a uvnitř se nachází 800 MHz procesor. Jelikož se jedná o jedno z prvních zařízení s operačním systémem Windows Phone Tango, respektive s aktualizací Tango, tak má také nižší hardwareové nároky. O tom svědčí už ten 800 MHz procesor a také 256 MB RAM. Co se týče dalších funkcí, tak telefon nabízí v nastavení konečně funkci a možnost pro sdílení internetu. To znamená, máme tady klasický tethering a datové přenosy přes 2G a 3G sítě můžete sdílet přes Wi-Fi na další zařízení a můžete se tak na ně připojit. V telefonu teď není SIM karta, takže nám tahle funkce nefunguje. No a Nokia tady představila ještě jednu novinku. Tu si tedy neukážeme přímo v reálu, ale jedná se o aplikaci MusicJet. Ta nebude dostupná nejen na Nokia, ale na všechny telefony s Windowsou na Marketplaceu. A jedná se vlastně o aplikaci, skrze kterou můžete nakupovat hudbu. A po registraci získáte měsíc zdarma, to znamená měsíc si budete moci stahovat a poslouchat skladby a poté si můžete dokoupit placené členství a přistupovat k dalšímu placenému obsahu. Takže tolik tedy první pohled na sympatickou, ale trochu dražší Nokia Lumia 610. Já vám děkuji za pozornost a u některého z dalších videí a samozřejmě i u recenze se budu těšit na viděnou.